Zahlídla jsem někde na netu přenos obrázků na kamínky pomocí lihu. Tam je důležité, že ty kamínky jsou nejdřív natřený lakem na nehty. Jo? Musí to být syntetika, nemůže to být akryl. Takže to jsem si udělala včera. Vyzkoušela jsem takový perleťový, vyzkoušela jsem sitě bílej a bílej perleťový. Tři různé laky. Potom jsem si tady stáhla a vytiskla nějaký obličejčky. Už na počítači jsem se snažila, aby mi to velikostně jako sedělo. Tak asi to budou tyhle ty tři věci. Tak já si je teď vystřihnu a potom vlastně budeme pokračovat. Tak už to mám vystřižený. Ještě je důležitý říct, že ty obrázky musí být vytištěny na laserový tiskárně. Možná tam chtělo přidat sitost. Máme takový spíš šedý než černý, ale uvidíme, jestli to bude fungovat. A pokud tam budete mít nápis, tak je důležitý to udělat zrcadlově, myslím, protože to budeme takhle pokládat. Tak určitě zrcadlově. No a tady jsem si dala víčko. Mám technický líh, ale určitě by šlo použít jakoukoliv alkohol, to znamená nějaký hodně drsňákový. Tak, ten jsem si teď nalila do víčka. Začneme tím největším. Namočím si ten obrázek, pak ho vezmu, položím ho na ten kámen. Už se budu snažit s tím moc nehejbat a takhle ho tam přimáčknu trošku, jak to půjde. A tam psali 30 sekund. Tak po 30 sekundách to jdu sundat, skoro se bojím. Jestli tam něco bude. No, tak jako nic moc. Tak nevím, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Zkusíme ještě ty dva menší, nebo tady toho Einsteina. Ona se málo držela, nebo málo mačkala, takže namočím. Tam nebylo specifikováno, jak dlouho to musí být v tom alkoholu namočený, tak to necháme trošku díl. Teď to takhle vezmu. Přiložím a zkusím teda přimáčknout. Ale jak na ten kulatý kámen to má držet? Ptali 30 sekund, no, tak já nevím. Jsem to možná držela dlouho, málo. A já vám pokud ukážu, ještě se to dá dělat pomocí lepidla a vody. To dělám i na vlastně jiný povrchy. Tam to funguje, jenom je to víc pracný, protože tam to musíte ten papír odrbat. Tady se mi líbilo, jako, že to jenom tak sundali. Tak zase vypínám na chvilku a držím, jo? Tak po těch 30 sekundách mě ještě napadlo, že takhle z vrchu ten papír promočím, jako namáčím se do toho lihu. Protože no, uvidíte, tam ta moje druhá metoda přenášení obrázku je jednodušší. No, jednodušší. Je pracnější, ale funguje vždycky tak na 99%. No tak 30 sekund to bylo. Přimačkávala jsem to dobrou hodně, tak to jdeme sundat. No. No tak jako je tam kousíček hlavy a pak zase nic, tak já nevím. Tak za mě tohle nefunguje zatím, ale pokud máte nějaký. No víte co, dáme tomu ještě třetí šanci. A jako fakt, tady to zase jiný lak, tak třeba záleží na laku, já nevím. Já zase tolik bílých laků na nehty nemám. No, ne, pak nevěřte těm návodům na netu, že takže zase přitlačuju. Líbí se mi, že někdy takové jednoduché věci, co se vám zdají, nakonec vůbec nefungují, tak jdeme to sundat. Tak nic. Takže ani Mr. Bean tam není. Takže já vysílám SOS. Zkoušel jste to někdo? Funguje vám to? Mně prostě ne. Našla jsem to video, podle kterého jsem to dělala, tak jenom jsem zjistila, že tu dobu namáčení tam měli 3 až 5 sekund, což jsem určitě aspoň jednou, ne-li víckrát dělala. Jinak jsem, myslím, všechno udělala stejně. Já vám odkaz na to video dám tady dolů
spot, tady to moje, můžete se na něj podívat, ale budu opravdu ráda, pokud to někomu funguje, ať mi dá vědět, jak to, že to funguje. Napadlo mě jiný líh, nebo jiný alkohol, nebo jiný laky, nebo odlakovač, fakt nevím. Ale ráda bych tomu přišla na kloub. Ne, že bych to tak nutně potřebovala, ale nemám ráda, když se mi něco nedaří a někomu jinému jo a já nevím proč. Díky moc a mějte se krásně, krásnou neděli.